Pozdravujem všetkých fanúšikov bojových športov, všetkých fanúšikov RFA, všetkých fanúšikov IM Fighteru. Dneska máme vzácného hostia s mojim kolegom Petrom Píňom Ondrušom. Čau. Čau Patrik, všem. Čau. Ahoj. Ako sa máš? Dobrý, všechno dobrý. Si čerstvo po zápase, nie je to na tebe znát. Ako sa cítil po tom zápase? Jo, super. Vyhral jsem v prvním kole, tyhle zápasy úplně miluju. To asi miluje každý. To všichni. Ukončení v prvním zápase a byl jsem druhý den už ready nastoupit do dalšího zápasu, takže fakt super. O tebe známe, že ty by si nejradši zápasil stále. Ano, je to každý tak. Víkend, ale prostě nejde to, někdy z toho zápasu jste zraněný a bolí to, takže nejde to úplně jako, že každý víkend, ale aspoň každý měsíc bych chtěl jeden zápas. No. Mně v té Opave se páčilo, že vlastně ty jsi šel proti úvodzovka domácemu zápasníkovi, protože Poliak tam má naozaj velký fanklub, či už v Opave alebo z Polska. A po té výhre tvojej si tam mal dost velké ovacie. Jo. Takže když jsem nastupoval, vlastně, tak ty Poláci tam řvali úplně jeho jméno, že jo? To jste slyšeli všichni asi, jak tam skandovali úplně nějaký chuligáni nebo co. Nevím, co to bylo za lidi, ale to asi byl nějaký tam hodně fanoušků. Ale páčilo se mi to, že potom vlastně, keď si ho ukončil jeho, jich, tak jsem se je tak nějak tak získal. Získal, no. Ty Poláci jsou takový, no. To jako, když jsem vlastně porážel tenkrát, když jsem vlastně mlátil Kalidova tenkrát, tak zašli fandit mě, to jsem jako čuměl. Takže oni jsou takový fakt, jakože mají rádi ty úspěchy. Nejsou jako my, že prostě jakmile jsi Čech, tak musíš za každou cenu vyhrát, ale prostě jsou jiný. No. To jsem měl takhle v Rusku, no, že tam přesně to fandili tomu Rusákovi a pak jak jsem ho začal přebíjet a to, tak už tam pokřovali moje jméno a tak, že vůbec prostě jsem si tam získal. Což je dobrý. Keď sa vrátime, my sme si s Piňom pripravili nejaké otázky na teba, keď sa vrátime k tvojej kariére, ktorý zápas hodnotíš ako svoj najťažší zatiaľ? Tyjo, môj najťažší zápas asi proti Rusákovi, to je vlastne šampión RCC, teďka vyhral zápas Warrior One Championship, to je ten Mamuka, fakt dobrý, tvrdý Rusák, byl vidět, že je těžší a zlomil jsem si o něj v druhém kole, jsem si zlomil nohu. Celý třetí kolo jsem s ním ještě odboxoval a vlastně některý jako tak nějak polemizujou, že prostě jsem ten zápas měl vyhrát, ale dali to nakonec Rusákovi. Bylo to v Čechách, že? To bylo v Čechách, no a mně se to takhle vrátilo, aspoň, že u nich v Rusku je Katerinburgu, že jako ten zápas byl vyrovnaný, ale dali to mně. Takže super, no. To bylo hezký. Myslím si, že nejtěžší zápas byl právě s tímhletím Rusákem. OK. Ako hodnotíš kariéru právě zápas s Váškom Sivakom? Tak byl to short notice. Tyjo, měl jsem na to 2 týdny, ani ne, na tu přípravu. Bylo to takový jako uměle vyvolaný fight, ale byl těžký samozřejmě, byly to 4 kola. Já jsem do toho měl těžkou angínu, byl jsem nachcípaný jak svině a stejně jsem tak do toho šel. A ještě jsem o ně schazoval, takže. Ano, to bylo vlastně tak, že si to pamätám, my jsme mali mít hlavný zápas s Marpazíliom. A Marpo nám 2 týždne pred turnajem povedal, že má vlastně něco prasknuté v ruke, že si něco spravil s rukou. A hľadali jsme nějakou náhradu za to a presne nám tedy přišlo, že dať Váška s tebou o titul. Bolo to narýchlo pre vás obidvoch. Bolo to narýchlo pre vás obidvoch, ale ten zápas byl mega, tím zápasem jsem si jako získal pár slovek jako českých fanoušků. Tam se začal zajímat podle mě daleko víc lidí. Jo, určitě. No. Tam si tě všimli. Jo. To bylo fajn. Mně se hlavně páčilo i ten trash talk, co předcházel tomu, protože mi to přišlo naozaj, tak jasný, že... Tak tomu že a akože áno, ale přišlo mi to, že to vůbec nebylo hrané, že naozaj to bylo prostě... Jo, tak bolo pak to, už já už jako jsem se pak jako nasral, že jo, prostě jsem to řekl od srdce, že jo. Že prostě nebude se mnou nikdo takhle mluvit, prostě ještě takovýhle keci si vymýšlet. Hej. Vůbec. No celý ten zápas byl super. My jsme se rozprávali o nějaké odvete možno, ale zase na druhé straně ty si už to váhou trošku asi vyššie, naozaj aj výškovo a my jsme se s Pinom rozprávali, že právě v Prahe možno 21.9. by sme chceli vidět o titul, ale s Bereckým, čo by bylo 75. V prosinci. Super, tak čas se připravit. Září, 21.9. Hezky, a kde? V Praze. Super, úplně. O tu Univerzum, máme to už potvrdené, takže nevím, či jsme to už někde povedali, ale jsem teraz podal. 4x, pak jsme to zrušili, ale jsme zase potvrdili. takže bude to tam. A na tomto turnaji by mal mať aj titulovú šancu Leo Brichta, ktorý mal ísť s Medžidovom, takže tento turnaj naozaj bude nabitý. Verím tomu, že to bude... Tam bude více ako veľkých mán. V jaký váze?
70 lehké váhy. Fakt jo. A v MMA nebo? Mhm. Hustý. Mhm. To nechápu, že brychťák dává 70. To nechápe víc lidí. Já, ale... co mám nový, jak čistitka do vzduchovky, tak ještě OK, ale brychta, to vypadá jak... Taky nerozumíš, že to zvládá, no. Tak to je jako, když se koukneš na Vemolu a řekneš, že no, já jsem chtěl no. Jako, no. To je to samý, no. Zhruba. Ne, že by jsem teda takhle mluvil o brychťákovi, ale... Jasný, chápu. Ale je dobrý, no. Možná bych se mohl ještě trošku rozebrat toho 21. co tam vlastně ještě bude. Tam bude... ty nějak sleduješ toho Lutterbacha? Víš, kde je Lutterbach? Vím, kde je Lutterbach. Někde měl v nějaký těžký organizaci, nějaký zápas. V Glory, no, myslím, Glory, vyhrál. Šampion Brigu, myslím, že to je... Tvrdák, porazil Fabša, ne? Ano. Porazil Fabša, jo, vím, kdo to je. Vybudoval ho jak malý kluka. No, tak ten by měl jít s Kozubovským. To bude výborný fight. Kozubovský mám rád, ve štípač, jak bláze. To bude podle mě jako super. No. Jinak Lutterbach původně byl tiež ľahká váha. Potom išiel do Veltru. Tom real fight je u nás v 8-1, pretože u nás tá 8-1 je kvázi taká najsilnejšia. Teraz narátam, že potom 70, ale to on už nevedel spraviť. Ale možno ti zíde aj do 7-5. Co sa rád, on chodí Veltru normálne, ako bude v MMA, no? Áno, to je pravda. Áno. Jako sú to výzvy, ja to úplne milujú, že jo. Jako kdyby za to prostě kápli dobrý prachy, proč ne? Mě teďka volali, že jo, mě volal vlastně Martin Vodecký, jestli nechci short notice na One Championship. V 77. se proti nějakému našlaponému Brazilce, mi říkám okamžitě, jo, beru to hned, jedem do Bangkoku, vystřílet úplně, jsem se klepal, jsem úplně bařil, říkám, jo, do píči, jedem prostě, kurva, na One Championship, a tyjo, naštěstí, prostě, nebo ne naštěstí, ale neštěstím se, tyjo, ten zápas nějak nevydařil, že někoho sehnali tam jako narychlo, takže nic, no, škoda, to mohla být šance, že jo, já bych šel pí v 80. tam, mě to je pak jedno, to možná bych dostal na piču, ale aspoň bych byl ve One Championship. Ďalšia otázka, s Sivakom si už mal zápas, s Ružičkom trénuješ, ich potenciálny zápas, koho by si ty favorizoval? Jo, myslím si, že Táda určitě. Hej, aj bol jako rukavice? Nechci nikoho nějakým způsobem tady jako osočovat, že to, ale myslím si, že Táda, protože co si budem, já jsem to poznal na vlastní jako kůži, že vlastně Vašek je fakt dobrý, umí boxovat s obou gardu, je prostě pohyblivý, fakt je šikovnej, nemá proti ně, ale nemá ten KO úder. Není tam prostě taková ta síla, což si myslím, že Táda tam fakt ty granáty má neskutečný. To má a myslíš, že je tak, že má takový fightový IQ jako ten Sivák? Tyjo, tak jo, myslím si, že jo, teďka, jak jsme byli v Tajsku, tam vlastně proti němu nastoupil fakt střelec, dvakrát mistr světa i jako nasranej Vietnamec a tam se štípali tři kola úplně, jakože myslím si, že jako pro Vaška bude mít těžký jako ten tlak ustát. No to je právě ono, buď vyhraje prostě ten tlak, anebo ta chytrost. No. Ta chytrost, no. Jakože jako bude to super zápas, až oni dva do toho půjdou, jestli to vůbec bude, že jo, samozřejmě. Ale myslím si, že až to bude, tak to bude neskutečný, přijdou na to všichni. Takže ty by si typoval Tadeáša, hej? Mhm. Já mu to samozřejmě přeju, že jo. Jasné. Je to kamarád, jasné, je to můj brácha, tak jasné. Já bych to přál Vaškovi, že jo. No. O tomto sa polemizuje často, každý, kto tu je, tak nám povie niečo iné, takže niekto typuje práve Váška, že je technickejší, niekto práve hovorí, že Tadeáš bude silnejší a vyhrá to on, tak fakt som zvedavý, lebo myslím si, že na tento zápas má každý úplne iný názor. Ja sa taky teším, pretože je pravda, že tam sú dve úplne jako rozdílný, jako... Jo. Oni mají prostě rozdílný styl, oba dva. Úplně jiný styl, jako totál, jeden prostě fakt musím říct chytrej, rychlej, komplexní, druhý prostě tvrdej, tank, přesnej, no, takže, ale menší. Ale no, menší, no. Menší, no. Jo, ty jsi byl vyšší, víc, než Vašek. Jo, určitě, tak já skoro všechny mý soupeři jsou menší, že jo, než já jsem tam fakt vlastně nejvyšší. Teď, když jsem šel do té 75, jak jsem tam měl jednoho Srba, byl vyšší, ty, jak jsem na něj čuměl, takhle, jo. Ale jako jsem vyšší, no, když jdu 72, 70, tak jako jsem zatím... Počkej, jsem se mě, jsem budeš, tak čím vejš, tím... No, tak tím vyšší, tam už nastoupí prostě frajer, co jsou pětky, že jo, nařvanej. Mě to je jedno. A keď se přitom rozmýšlel, jsi někdy aj nad MMA? Tyjo, rozmýšlel, ale tyjo, to je strašně dlouhá cesta, hlavně mě ta zem ani jako prostě nebaví, nebaví se přestřelovat na v postoji, samozřejmě kdybych to dělal, že jo, nějak jako delší dobu, tak OK, ale fakt jsem byl třeba na 4 tréninkách k zemi a vůbec mě to nebaví, vždycky jsem se štípal venku na zemi, jako a to mě fakt nebavilo,
A prostě ne, jako MMA začátek, asi ne. No, aspoň. Jako kdyby mi nabídli dobrý praky do MMA, tak OK, ale že bych tam šel prostě na street, ale asi ne, MMA ne. Takže není to niečo, čo ťa... Ne, napríklad sme... Sebastian Fabšo teraz sa už zamerieva na to, že už trénuje proste poctivo na MMA. Bude mať svoju premiéru druhý pol rok tohto roka v MMA a chce... Září možná v Praze, když to dobře. Možno září a chce proste si budovať túto kariéru a práve naopak mi povedal, že ho to baví. Že ako keby, že OK, že nikdy asi nebude úplne najlepší zemiar, pretože začal s tým neskoro, ale že učí sa hlavne obranu. No a chodí do Polska, do Ankosu, to trénovať a má veľké pochvály tam, takže sám som zvedavý, že ak sa pobije. Ale je to rozhodne těžší, než když se zápasník učí boxovat, ale jako není to nereálne. Ja som začal jako taky pozdě a když se naučíš, když máš dobrýho trenéra, který ti to nastaví v té hlavě a naučí se přemýšlet jako brouk, blbě řečeno, tak to jde. Ale no, až zestárneš trošku. Tak... Já nezestárnu nikdy, já budu pořád jako mladý chlapec. Teď mě už je 37, že jo. No, otvoríme trošku aj nějakou jinou kázičku, nech se nebavíme o športě. Já vím, co se chceš zeptat. Jsme si hráli s kapslikovkama, no. Nebo já ne, vlastně. Jak to napadlo? Ale v pohodě, jenom mi prostřelili nohu a šel jsem domů. A čo sa stalo? Vlastne o tom sa nikde ani, bolo na to nejaké také embargo, že nikde o tom nepísali, nikde sa o tom moc nerozprávalo. Bolo to ve správach. Ale akože... Ako vlastne v tom MMA svete a jo, v tom jasne, jakoby, no. Bojovým svete sa to tak nejak ako ututlalo, aby sme nevyprávali blbie. No co sa stalo vlastne? Taková proste večerní procházka, najednou z toho vznikla nejaká bitka mezi proste mýma kámošema a toho. Najednou jsem tam prostě přišel, že jo, a bitka tohle, frajer pak prostě šel do auta a viděl jsem, jak zavírá kufr a úplně mě zpestřel a hned prostě do mě vypálil 9 kulek, no. Tak jsem tam prostě se vyhejbal jak Matrixu, no, a najedna mě trefila do nohy a najednou se mi kouřilo z nohy, no. Okej. Okay. A jako z nohy jako ze stehna nebo? Ze stehna, no. Ze stehna z kvadrit, tady vlastně z kvadricepsu, proletělo mi to, měl jsem fakt štěstí, že jsem měl čistý průstřel, jak jsme tam mohli chcípnout. No co ti projelo hlavou ty vole, v tu chvíli? Tyjo nic, tak já jsem takovej jako dá se říct na sebe moc opatrný nejsem, já jsem spíš takový, že bych se rozdal pro druhý, takže v pohodě, jel jsem na mé domů, vyčistil jsem si to a na mé jsem šel spát. Našel se kdo druhý? Až druhý den, no. Až druhý den, sebe, až co mi to řekli jako policajti, že jo, tam se nám přijel a oni prostě úplně, vy jste úplně blázený. Na vás nestříleli žádným gumovým projektilem, prostě máte prostřelenou nohu, říkám, nemám, to nic není. A pak tady čumím dozadu, že jo, protože dozadu na stěnu si nevidíš a říkám, fakt to mám prostřelený, no. A jel jsem do nemocnice, tam taky, ty, jsem měl úplně fanoušky, tam jsem přijel, jsem tam vyprávěl ten příběh, ty tam z toho byl úplně hotový. Vždycky, když jsem pak přišel do nemocnice, tak jsem tam šel hned první na řadu, že prostě postřelený. No, takže tak, no, takový životní příběh mám co vyprávět, aspoň vnoučatu. A on jako střílel jako přímo na tebe, nebo jako dolů, nebo normálně? Ne, normálně mě, že jo. Jako přímo si no, vybral tebe? Že on vlastně chtěl napálit mýho kámoše a vlastně než on to udělal, tak já jsem mu tam dal jedničku, že jo. No on pak nějak jako nějakým způsobem se odvláčel koutu a pak šel do auta, že jo. My jsme tam pak zacházeli za roh a jenom vidím, jak někdo zavírá kufr a běží do mě, že jo. Normálně chtěl odprásknout, kripo. A kam to jakoby nalítalo těch 8 ostatních kulek, ty vole? Nevím. Nikdo nikdo na jenom mě, no. Naštěstí, já to tam jako si myslím, že tam bylo ranec lidí. Hmm. Tam bylo ranec lidí a najednou prostě jako štěstím to chytlo, jsem to chytl jenom já, no. Patrik, Matrix. No. Máš novou prezivku. Jo, no. Novou prezivku. Já si pamatám, keď mi volal z Pablo, bylo to asi na druhý deň potom, čo sa to stalo. A on hovoril, že budeš dlho mimo. Že to je nebezpečné, že to bylo vážné a ty si se naozaj velmi rychle dal dokopy. Jo, úplně v pohodě, tak já jsem mě postřelili vlastně potom, týden potom, co jsem si vyléčil nohu z toho rusáka ze zlomeniny, že jo. Takže já jsem týden na to prostě šel na procházku, postřelili mě a tohle jsem léčil, jak dlouho, 2 týdny asi. A já jsem s ním chodil, že úplně v klidu prostě. Úplně v pohodě. No, nic nejde, buďte v klidu, jo. Když vás někdo postřelí, běžte do klidu. Tak já jsem si řekl, po mně táta, když jsem mu malej střel s duchovkou. Jako v pohodě. Proto jsi se naučil hýbat, jej? Jo, jo, přesně. Prostě rychlej, jak blesk. A když se ta rychlejší duchovka nebo devítka. A co to bylo za člověka vůbec?
Ty vůbec nevím, jaký kluci tady z Prahy. A chytli je pak jakože. Mm-hmm. Hned druhý den, no. Na ně naběhli. Za kuklenci a sebrali je. Okay. Takže sedí. No nesedí právě. Je to furt v nějakým soudním procesu a frajer vlastně teď je na svobodě, ale má dostat za pokus o vraždu. Okay. Protože to už je úmysl. Jak to je sranda, ne? Že keď úmysl asi, pokud je to zásobní. Když máš pokus o vraždu, takže si na svobodě. Jako taky to nechápu, absolutně. Což se tady málem zabil tyho, jako mě ještě OK, ale jako víš, prostě mohl zabít nějaký malý dítě nebo něco, rozumíš, to je strašný, prostě mohl postřelit víc lidí. No, tam a najednou prostě takový frér je na svobodě. Že jo, protože pokud jako ten zbytek pálil někam jinam, že a nestál se úzdí vyloženě, no, tak, no. Tak to mohl trefit koukoliv. No. No my jsme stále, že jo, jako dá se říct, zase já jsem se zastavil, že jo, tak když na to někdo se jako střílí, tak prostě zamrzne, že jo, jsem se zastavil a dal jsem si ruce před ksich, protože jsem si myslel, že to je plynovka, že jo. Hmm. Ale ten prostě ten dement měl normálně ostro. Takže ten dement neměl prostě střílet. Neměl vůbec střílet, přesně. Hmm. Možná dobře. Hmm. A vraťme se ještě možno do tvojho dětstva. Kdy jsi začal s bojovými športami a prečo? Ty jo, asi v 10 letech jsem začal, přivedl mě k tomu můj táta. Vlastně já jsem měl staršího bráchu, který vlastně taky dělal bojový sport. Stal se mistrem světa VKN, byl fakt šikovnej. A já jsem ještě v tu dobu jsem chodil na fotbal a už doma jsme se řezali prostě z bráchu, jsme měli každý týden, jsme měli prostě mistrovství o barák na táta, prostě úplně gejčko starý, furt prostě bojový sporty a tak. Takže jsme se furt rvali z bráchu, furt jsme zápasili, že jo, mezi sebou. A já jsem pak přestoupil vlastně v 10, 11 letech jsem pak přestoupil z fotbalu na kickbox a od té doby jsem to začal dělat, no. Pak hned druhý týden vlastně, co jsem to začal dělat, jsem měl na mezinárodní turnaj. A tam jsem to celý vyštípal asi ve 32, začal zápasit, jsem měl 32 kilo. OK. No. Futbal ještě dáváš? Ne, vůbec. Vůbec, hej? Ne, to škoda, aby jsem mohli. Mohl bych sem spravit nějaký turnaj, že já je versus RFA. Tak to by bylo dobrý, ale my jsme prohráli. No. Já jsem dobrý fotbalista. Záleží na tom, za koho by si hrál. No. Já si dost. Monster. No. Do útoku. Ne, do obrany spíš. To nenávidí fotbal, ty vole. Nenávidí viacej věci, podle mě. Ok, no, to je pravda, ale fotbal hodně. Hej. Ještě se vrátíme k tomu. Kdo byl nějakým tvojím největším vzorom a čo si videl vlastne v tých bojových športoch, že bavilo ťa iba proste pobica, alebo si tam videl niečo hlbšie za tým, alebo... Tak asi môj najväčší vzor je Badr Hari, to proste bad boy, je tak, jak má bejt, proste fakt dobrý zápasník, tvrdej, fakt legenda najväčší podľa mňa, ako tých legend je samozrejme víc, co som uznával, co uznávam, ale neviem, no, tak ako Demi to, myslím si, že ako nejsem úplne ako špatný zápasník, ako baví mňa to, no. Baví mě mlátit lidi za peníze, dělám to prostě od malička, jako je to prostě věc, co fakt umím naplno a čemu se věnuju celý život a naplňuje mě to, prostě nejdu na trénink týden a cítím se, kdyby mi měli za chvíli vypadnout ženy vlasy. Vidíš, on za to prachy nepotřebuje. Já to bavím. Je to není pravda, já právě... Keď jsme podpisovali zmluvu, tak hovoril přesně naopak, víš? Tam to bylo přesně. Přesně naopak. To bylo úplně stejně, já jsem začal pozdě, já jsem závodně plaval. A pak začal jsem vlastně v 15. se Zdendou Švamberkem, s jeho bráchou. A mě to vlastně... Jako skoro nebavilo mě trénovat, ale hrozně mě bavilo, jako začal jsem kvůli tomu, že jsme jich dostali před držku, že jo. Klasický. Trénoval jsem, šlo mi to a vlastně mě to tenkrát jako nebavilo mě jako že prostě zápasit. Ale já jsem jako jakmile mě pustili jako do ringu, jakože pozdě až v 18. To já jsem prostě vyhrál 33 zápasů KO, vlastně jsem jako nezastavil do té doby, jsem vyhrál titul mistra světa. Ale jako asi mi to dá. Asi to okej. Fakt jsem měl takový cit jako na to, že prostě fakt jako vidím takový věci, podle mě o kousek dál ten Matrix, jo, tak jsem to viděl jako rychlejc než ten člověk. Kolka ti v gulkám se dokážeš vyhnout ty? No, nevím, nechci to zkoušet zatím, ale věřím, že nebudu chodit s Patrikem Menty. No, procházku. Spíš naopak, já jsem úplně mírumilovnej člověk, já bych nikomu nic neudělal, jo, samozřejmě, kdyby k tomu neměl nějaký
důvod. No. Jasné, jasné. To je jo, to jasný. Tak... Žijeme ale v Praze, no. Žijeme v Praze. Asi z Ospěvu. Tady to lidi tahají strašně. Ale lidi jsou zmrdí, no. No právě. Takže, já jsem na nikoho nikdy nic nevytáhl. Vždycky jsem se roval pěstno, jo. No tak ono v našem teď podání... Teď už to tahá lidi... Mětka pepřák na... Ne, měl si srandu. A keď si mal taký futbalový background, nebol si nikdy ty chuligánom? Ne, určitě. A nikdy tě to neťahalo na ty futbalové štadiony a vůbec, tak dále? Vůbec, nějak jsem k tomu nikdy vztah ani nenašel a popravdě nechápu ty kluky, co tam jako chodí. Samozřejmě to asi pro nějaká láska, nebo... Já nevím, nikdy jsem k tomuhle prostě vztah nenašel, no. Okay. A to jich máš jako ve svém ale okolí dost? Hodně, no. Takových těch jako, že jo. Docela dobrých fighterů. Jo. Já tomu upřímně taky jako nerozumím, ale musím říct, že jako možná tam jako nazbírávají ty zkušenosti to oko, nevím, no, ale to zvláštní, no. Preto sa pýtam, lebo som zaznamenal teraz, že máte s Tadeášom nejakú výzvu. Mm-hmm. Dvaja proti štyrom. Jo, je to tam, no. Dvaja proti štyrom. A prečo vás to láka? Já nevím, no, tak, když prostě se svým nejlepším bráchou zbít 4 lidi, no, tak jako, nevím, dřív jsem tohle dělal zadarmo, dá se říct, tak, ale v mládí, že jo, když jsem měl nějaký šarvátky, ale teďka jsou za to peníze, takže proč by ne, že jo. Ještě legálně, víc. Ještě legálně, no. Je to sranda mač prostě pro nás, to sranda mač. A bude to postoj? Bude to postoj, no. Viděli jste ten zápas, co byl teraz na FNCčku, Tlkanec, co boxoval proti Trom? Jo, já jsem tam byl na to. Hej, byl jsi tam. Byl jsem tam, a bylo to brutální, jako nechápal jsem, že prostě frér tam 3 kola stál, dostával bomby jak svině a ještě on je porazil, fakt jako měl navr. No. Jako tohle bylo už nespravedlivý. Tohle bylo hodně nespravedlivý. Takže že... 3 na jednoho je hodně, ale 2 na 4, to je OK. Ja, tam to bylo tuším tak, že vždycky mohli být iba dvaja, že jen se mohl akože striedať. Jakože byl tam sám prostě, jako víš, a najednou 4 ruce tě mlátí a oni ty kluci jako nebyli, ten jeden, ten vysoký takový jeden, ten je docela šikovný, měl 10 zápasů profi, jako ví kam bouchnout už, jo. Že nebyli to úplně prostě, to že někdo, kdo, že? Někdo nemal rukavice. Nebylo takový Rubíček versus ty dva pitomci. To ne, no. Vlastně Robiček je s Fabšem, ne? No. To byla moja další otázka, že koho typuješ v tomto zápase? Ty, já nevím, no, jako jednoznačně Fabša. Co si budem, jako... Nevím, a Robička znáš nějak, nebo neznáš? Jo, znám, jako tak je to mladý kluk. Jsme měli spolu nějaký výjezdy jako reprezentační, byli jsme spolu na mistrovství světa. To je spíš takový jako semikontakták, než jako... Jo, že on má... Jezdil no, semikontakt, hodně light kontakt, co si pamatuju. No, má hodně zápasů. Má hodně, no. Má hodně i v sandě, jo, šikovnej. Jo. Ale jako je to něco, jak jsi říkal o tom Maškovi, no, že nemá takový ten KO úder. Ale jako za mě byl je mladý, no, musí se vyzápasit hodně, jako co se týče. Takže psychicky si myslím, že prostě na Fabša nebude mít určitě. Pokud, no. Jako ale... samozřejmě nechci někoho pocitovat, ne, povědě to názor, veď, jako zjistil, že může se stát, že jenom boom a nasledanou. No, takhle to je názor, proto se ptáme na to, protože každý na to může mít názor jiný, jako já ho znám jako jinak, ale těžko říct, no, jako je fakt, že ten tlak jako nemusí ustát stejně jako Vašek. Jo, tak já ho cením už z toho důvodu, že šel vlastně do toho zápasu 2-1. Tam si je taky pěkně docela dával, co jsem koukal nějaký kolo. No, pak vlastně Grznára hezky posadil, že jo. Jo, on jako je šikovný, má nohy jako skvělý, vykopaný, on že jo. On má právě kolem 200 zápasů, jo, no. Ať je to jako light contact nebo cokoliv. Jo, jestli ho pamatuješ, tak také malej byl, že jo. Furt je to bojový sport, že jo, oproti. Yes. Viděl jsi poslední zápas Fabša, kde prohrál s Purašom? Viděl jsem, no, to jsem čuměl, jako to asi, že prostě takový jako nedá se říct neznámý kluk, no. Překvapil strašně, jako. On jako neznámý úplně není, akorát samozřejmě není tak vidět. Jo, on ten Puraš je šikovnej. Já ho teda osobně vůbec jako jsem o něm neslyšel. Akže išiel svou taktiku a vyšlo mu to, čo, na čo sa pripravoval, no. Že fakt bolo na toto, že viem, že toto strénovali a im to vyšlo, Fabša to nejak neutiahol, ale ako ty vnímaš Fabša? Tak je to tvrdňák, že jo, má taky hodně jako zažito v životě si myslím, co jsem tak slyšel, má za sebou hodně tvrdý zápasy s Kozubovským, se mi to hodně líbilo, to bol tvrdý jak blázen, dobrý zápasník. A ako vnímaš ty, poviem príklad, že keď si prehral s tým Sivakom, bolo to pre teba ťažké? Toto som teraz rozberal s ním. Sebastian povedal, že to už
posunú za seba, ale viem napríklad, že po zápase s Lutterbachom dlhšie bol taký, že bol z toho... No ale tam si myslím, že tam utrpěla, jakoby, tam utrpělo jeho ego, protože tam ho úplně rozebral jako malýho kluka a vlastně ten jeho tlak nefungoval vůbec. Protože ten Lutterbach se úplně jakoby tam vodil takhle jak rybičku po celý kleci. Je to těžký, no? Jako když najednou vidíš, že ta tvoje jakoby velká zbraň nefunguje, tak... No a čo na to potom ego, potom zápase? No to je otázka, no. Jako každý jiný, někdo to kousne, řekne, hele dobrý, šlápnu do toho, půjdu znova. A... Někdo řekne ty vole, no, nevím vlastně. Tak já prosím, když mi prohraju zápas, že mám úplně na salámu, si jedem dál, stalo se. To je sport, no. To je super. Prostě. Takže to super, ale někdo to tak nedokáže. Takže taky není, no. Ano, takže taky není, takže. No, prostě někdo prostě prohraje a umře, protože prostě to nedá, ty vole. Tak je to sport, jako samozřejmě vždycky přijde prostě prohra, když, i když to nečekáš, musíš to prostě přijmout. To mi třeba vyčítala moje žena, protože když jsem prohrál s Vemolou, tak ona zažila celou tu přípravu, že to bylo brutální a že jsem stával US fighterům, jak je to možný. Ona to, prostě prohraješ přesně, prohraješ, jo, ať s kýmkoliv, já jsem si myslel, že ho porazím, že to je jako nejednoznačný, ale že prostě na to mám a myslím si to, že jsem na to měl, ale prostě se to jako stane. A ona doma se mnou nebavila, ty vole, třeba 3 hodiny mlčela, úplně ty vole. Nasrana. No vlastně jo, za mě, ty vole, jako úplně, já jsem to úplně jak ty vole, a nic. Ona se to si prehrál, hej. No jasně, já jsem to hrál. Kam víš, co je, ty vole, tam se ptáš, ty vole, si děláš prděl, ale můj táta tady byl, ty vole. A ty prohraje. Já jsem prohrál, no. Tak ano. Já, to mi to nevadí, říkám, vadí, no, ale co mám dělat, jako, je to sport, jaký sport, ty vole, to vidíš, to má válka, a já, no, ale dobrý, no, tak. Já jsem sportovec. To je dobrý. Dobrá story. Dobře, když to za tebe umí někdo prožít. No? Hej, hej, tak to je... Sportovci to je, si to občas... Potom si asi rozmáhl, na to viacej srať asi, hej? Jo, jo. Hrál si potom týždeň doma, že si násratý, hej? Já jsem zmíněný taktiku. Hustý. Dobre, a ešte ma zaujíma, ty vlastne nie si z Prahy. Ty sa sem pristahoval, ako ťa... zmenil život v Prahe. Hodně už bych se vlastně, dejme toho, nevrátil tam, kde jsem vyrůstal. Minimálně o jednu díru v noze. Jo, trošku jsem prostřelený, ale nevadí, ale už bych se nevrátil, jako Praha prostě super. Co se týče všeho, je tady fakt všechno, prostě dostupnost všeho. A odkud pocházíš? Z Liberce, ze severu. No. Jo, vlastně, jo. No, Jablonec, Liberec, Friedland. No, už bych se nevrátil tam, občas tam jedu a říkám si, ty vole, ty lidi prostě, to, tam to je fakt strašný, no, tam lidi prostě se stěhují, když tě chcí pnout. A tak tam sever byl taky hustý, ne, občas, nebo jo, dřív, tak tam, jako, no, tam mám zážitky jako fakt největší, jako, co jsem dělal, nějaký věci a to, takže to bylo bitky jako hustý, jako strašný, no, 90. To jsem ještě plaval, že jo. Ale teď tam přijedeš a vypadá to tam furt stejně, prostě, no. To jo, je to fakt konec, no. Ty lidi a... Nedá se to srovnat s Prahou, prostě. Tady už mám svý, už jsem tady zajetej, mám tady Spacebolt, že už bych se nepřestěhoval nikam, no. Jako momentálně, že jo, neříkám, že tady budu do 150, ale třeba do, minimálně do 35, než si postavím nějakou obrovskou vilu a budu mít třeba 13 dětí, na tak boli. Budu tady. No. Prejdem ešte k jednej veci. Ty si bol aj v Thajsku, si tam trénoval. Mm-hmm. Ako ťa to tam posunulo a čo sa tam najviac páčilo? Vieš predstaviť napríklad aj život tam? Jo, ako no, je 50 na 50. No, ja som vlastne letel hnedka po Rusku a jako třeba 2 týdny jsem tam netrénoval. No, užíval jsem si výhru, prostě byl jsem tam s klukama, že jo, se svojima, tam byl Tadeáš a 2 týdny jsem si užíval a 2 týdny jsem do toho šlápl, no, jako moc vedro. Okay. Už mě to tam pak jako štvalo, no. Tam jsme trošku, když jsem viděl váš Instagram, tak jsme trošku zkazil, ty vole, plány, co říkám, ty vole, to byl super zápas, ty vole, s tím Mikulom. To bylo nejlepší, Píňo mi píše, že nejbavíš, že zápas, že dáme, že Patrika s Mikulom, já jsem ho poslal screenshot, jak někdo spolu na pláži. No tak nic. Jacob Mikula, dobrý kluk. No hele, kdyby se to vyplatilo. My jsme tam to spolu řešili, říkám, ale prostě já tě zbiju prostě za peníze. Mě to je jedno. Kamarád z týdve studé strano. Patrik Metrik. Zdraví. Přesně. No, tak a dokázal bys tam, protože já mám jakoby spoustu známých, co tam jako žijou, ale já bych tam asi jako nedokázal úplně žít. Vlastně nemáš tam... Aspoň... Tam je to furt to stejný, no, prostě. Je to furt to stejný, tam
Jako žádný třeba památky a takový, tam je jediná ta Bangkok. A jinak prostě trávíš čas na pláži, jo. Záleží, kde jste byl na Phuketu, ne? Na Phuketu, no. No, tak tam je to takový jako... Jo, tam je to paradise, vlastně. Tam se jako žije blbě, no. Je tam, ty lidi jsou prostě zvyklí úplně jinak, hlavně já to nechápu, tam jsem prostě přijel a lidi tam spali v kopkách, v komorách a prostě úplně prostě byli vstřícní, hrozně. No, strašně mírumilovný lidi, tady jsem pak přijel po tom měsíci Tajsku, přijdu ti někam do Datartu a na něco se zeptám a frér na mě úplně... Víš, takový prostě krypl. Ale to, jako obecně, to je spíš o nás, než o nich. To je spíš o nás, ne? Prostě no. Takový to Česko, jako, no. No, tak, no. Aj Slovensko, to jsme na tom podobně všetci, takže myslím si, že možná toto je... Možná ta Evropa je to. Myslím, že to je, že to by som to takto... Mluvíme se na to, tak že to je takto spojil, že to... Mně by se to líbilo tam jako bejt, ale jako žít, jako si myslím, že to není jako jednoduchý, no. Jako na dovolenou je to OK. Na dovolenou, na tréninkový camp, jako nejlepší. OK. Pojďme ještě nějakého tvého vysněného supera, kterého by si chtěl. Nepřemýšlím nad tímhle. Prostě toho, koho mi daj, tak to beru. Okay. Nemám žádný osmyslený soupeře. Nepřemýšlím nad tímhle. Dá by si zápas aj boxe? Určitě. Tak já jsem začal úplně boxem, že? Takže box úplně. Takže box malých. Postoj malých, box, úplně top. OK. Dobrá, super. Uvidíme. Budeme vidět. Už tady ďalšie, spolu něco telepaticky vymýšlíte. Dobrý, nechám se překvapit. Přesně tak, no. Ještě mě zaujíma jedna taká posledná věc. Ako typuješ zápas Nady s tou Aminou? Tyjo, tak tu Aminou, nebo jak se jmenuje, aminokyselina. To vůbec ne, sorry, to vůbec neznám, vůbec nevím, o koho jde, ale tady ta Habibi Nadia, to je vlastně kámoška, chodí k nám občas do gymu, myslím si, že je hodně šikovná na holku, je hodně jako technická, tyjo, nevím, jako přeju to jí, no. A kdy má potenciální zápas s Zajicovou, tam by si koho typoval? Tak ta Zajicová je taky šikovná, co si budem. Záleží v postoji. Tě, tam je to takový 50-50, no. Já jsem to říkal už, jakože Nadě, že prostě bych tady ten zápas chtěl vidět. Nevím, tyjo, no, koho bych typoval. Myslím si, že Nadiu. Já jsem byl teďka v Ofie, když jsme byli u vás na těch pár dní. A viděl jsem tam právě Zajícovou, jak spárovala s Rytmusem. Ten teda přišel po svým asi ročním obžerství, takže, ale přišel jen tak jako na pohodu se zaspárovat a řekali, jako, že ať ho jako nešetří a myslím, že ho teda jako trefovala pěkně. Jako, že, měli teda jenom tak ruce, ale Lidia jako... ju velmi chválí za to, že naozaj, že velmi precízná, systematická, chodí na tréninky, nemečká, snaží se počúvat a tak dále, takže jako, že Lidia je naozaj, že spokojný. Jo, bylo vidět, jako, že trénuje jako dobře. Jo, že to má to nějaký systém, ale pak je otázka, jestli to v tom zápase jako vyjde vždycky tak jak má. No. Ne vždycky to tak je. No. Tak je to o hlavě, no, o psychice, jak to dokáže člověk zvládnout, ten tlak. Přesně, když na tebe střílej lidi, tak tě nemá co překvapit. Jo, to si říkal přesně před každým zápasem, ale teďka říkám. To už nejhorší bylo. Že máš prostě stres, co tě může překvapit, no. Už prostě jsi neporazitelný. Maximálně ženská nějaká. Dobre, za mňa asi na dnes všetko, pokiaľ Piňo nemáš ty ešte nejaké otázky. Mňa ešte zajímalo, jestli vnímáš, vlastne my, jak máme ten turnaj teďka v těch Nových Zámcích, tak by sem měl by se tam uskuteční se na 99,999% zápas Gábora s Frederikem. Frederik, nevím, jestli ho nějak vnímáš nebo ne, ale jak si myslíš, že dopadne ten zápas? Gábor se vrací víceméně... Sleduješ aj MMA? Sleduji MMA, znám i tohohle Frederika, znám i vlastně Gábora jako ne osobně, ale z Octagon výzvy, jako viděl jsem jeho pár zápasů. A nevím, no, tenhle ten Frederik je přeplej magor, ten furt jenom maká, ten furt jenom trénuje. Nevím, no. No řekni. To je tip. Můj tip, já nevím, že jo, tak já jsem ani s jedním s ním nespároval. To nevím, jako no. Myslím si, že jako vyhraje Frederik, no. Hej, fakt, jo. Dobrý.
Máme to natočené. Tak jsem vás překvapil tohleto odpovědi. Jeho mě ne. Jo? Já teda typujem Gábora a všetci na Slovensku. Jo, to je jasný. Máme Česko, Slovensko. Ale uvidíme, necháme se překvapit. Jo, to je jak tom hokeji, no. Musel jsem se na to storku, neodpustil jsem si to. Překvapení, no. Našel jsem nás, porazila Česko 3-2, takže těšil jsem se z toho. Ale uvidíme, co nás bude čekat teraz na majstrovstvá světa v hokeji. Hokej sleduješ, či? Vůbec, hej? Vůbec ani fotbal, ani hokej, nic jiného, než krom bojové sportu nesleduju. Okay. Já starou bídu v tom. Ok. Dobre, takže dobrý. Asi týmto uzavřeme našu prvú časť tohto podcastu a my sa o malú chvíľočku vrátime. Patrik, ešte raz ďakujem, že si prišiel. Za mňa je Patrik Zádera, jeden z najtalentovanejších postojárov, akých tu máme. Ja som veľmi rád, že si je v našej organizácii a teším sa na tvoje najbližšie zápasy, ktoré u nás uvidíš. Ďakujem za všetko. Vidíme sa o chvíľku. Pokračujeme druhou časťou nášho podcastu. Mali sme tu hostia Patrika Záderu. Naozaj myslím, že debata s ním bola zaujímavá pre našich divákov. Zvlášť okolo Metrixu. Zvlášť okolo Metrixu. No a pokračujeme asi našim spoločným turnajom, ktoré nás čaká už naozaj skoro o 2 týždne, 18.5. v Nových Zámkoch. No a pokiaľ chcete ešte si zakúpiť lístky, posledné lístky sú sieti Ticketportál alebo sieti predpredaj.sk. No a už keď budete sledovať tento podcast, tak budete môcť nájsť aj na našej platforme www.realsport.tv naše PPVčko, ktoré si tam môžete zakúpiť a do piatku eventu, to je za zvýhodnenú cenu, pokiaľ použijete kódy, ktoré môžete nájsť na našich sociálnych sieťach. No, a môžeme prejsť asi k tej karte, ktorú tam máme. Uh-huh. Veľmi veľa ľudí mi píše, že tá karta je fakt, že neašlapaná, že nazvali sme ten event warm-up, pretože naozaj má to byť taký warm-up pre tú našou Prahou, ktorá bude vo tú univerze, ale tá karta je skvelá. Máme tam vynikajúce mená. To, že to je warm-up, tak je teda našlapané ako prase, pretože sa predstaví Gábor vlastne poprvý pod našima vašima barvama. A s Frederikem, když to řekneme takhle od konce, ano. Od skoro konce, tak Gábor Borároš, Frederico Mojňa. Frederico se vrací vlastně po zranění, po posledním zápase, kde mu nějak odešlo rameno. Nicméně cítí se ready, cítí se připravený a na Gábora říká, že si věří. Takže jsem na to zvědavej, no. Zase já z té strany Gábora. Gábor si myslí, že ho zabije v prvom kole. Hej, Gábor, Patrik Metrik Zádera si myslí, že vyhraje Frederico. Som zvedavý na tento zápas veľmi, lebo obidva sú také výbušné typy. Uh-huh. Obidva budú siloví, si myslím, že tam nepôjde veľmi o techniku. Ani z jednej, ani z druhej strany, že to bude podľa mňa bitka hneď od prvých sekúnd. Ja si myslím, že trošku bude tam tá váha na Frederikovej strane. Ten to asi bude. 8-4, tam si myslím, že Gábor má těch 8-4. On měl hovoril, že 8-7, 8-8 má normálně. No. Takže, no, takže to si myslím, že tam jakoby váha bude asi na straně Frederika. A ta dynamika, no, tam přece jenom ty černoši to mají jakoby v sobě tu dynamiku. Ale zase ale ty zkušenosti. Gábor má těž velkou dynamiku, takže. Gábor má taky, ať je to prostě hůn. Ty hůni jsou jako jiný. Jo. Jako je, viděl jsem spoustu zápasů a musím říct, že těch zkušeností má za sebou dost. No určitě tento zápas ťahá pozornost divákov. Keď jsme pri tom Frederikovi, on má takú šeliakú minulosť, uh-huh. Keď to môžem takto povedať. Ja Frederika poznám naozaj veľmi dávno. On ešte bol partner jednej slovenskej reperky, ktorú my sme zastupovali. A Frederiko tedy repoval, mal 140 kg, proste úplne, že ja si pamätám, keď som ho prvýkrát videl, neviem, či to nebol na AM Fightery, keď som sa bol pozrieť. Na nejakom a on prišiel za mňou, že čau Boris, že jak sa máš, a som chvíľku nevedel, že kto to je, hej, až potom vlastne mi povedal, že wow, že koksto, že aká zmena, hej, že zmena 60 kg. On zmizel niekam do Anglie, ne, potom sa vrátil a... Áno, a potom vlastne mal dovolenku aj tuto v Čechách. 3 roky, za niečo, neviem za čo. Taký pořádne neviem, no. Neviem za čo, ale hovoril mi, že ho to zmenilo, že tam veľa cvičil, že tam veľa športoval a že vlastne tam... Schudnul. A prišiel na to, že chce sa venovať bojovým športom. No. Gábor má tiež čo to za sebou, takže tiež to není kvietok, ale mám taký pocit, že teraz má takú motiváciu a chce ukázať to, že je kvalitný zápasník a že ešte nepatrí do starého železa.
Takže som zvedavý, či mu to vyjde, tento štart. A máme s tým naplánovaných viacero zápasov, či už na našich spoločných eventoch, alebo aj my na našich eventoch RFA. Možno sa objaví aj na nejakom evente iba IM Fighteru, lebo naozaj Gábor chce veľa zápasiť. To bola jeho podmienka, keď popisoval nás zmluvu, že chcel, aby sme mu garantovali viacero zápasov. Takže ten priestor bude mať, pokiaľ bude robiť kvalitné zápasy. Jo, teším sa na to. Ešte by som možno odbehol od tohto nášho turnaju, iba keď sme pri tom Gáborovi, že písal mi Vášek Mikulášek a práve on sa pýtal na Gábora, dokonca príde sa pozrieť na náš spoločný turnaj a chcel by s ním zápas. Čo si myslíš, že ako by dopadlo toto v MMA? My jsme o tom už mluvili přece společně a já si myslím, že by to mohlo být hodně zajímavý, nejlépe někde v Ostravě nebo v Nových Zámcích, což se nestihne. A jak by to dopadlo? No, tak oba dva jsou takový poslední dobou spíš kontroverzní fajteři. A zlí jazykové tvrdí, že díky těmhle těm dvou naše renomé klesá, protože jsou to zrovna takový jako dva nepříliš kvalitní jako bojovníci, ale... Nevím, no, obidva išli o titul OKTAGONu, ne? Takže bych to tak nenazval. No, říkám, zlý jazyko, ano, ano, ano. Ale co se týče toho sportovního výkonu, já si myslím, že ten zápas by byl jako extrémně zajímavý, protože oba dva, oni spolu měli zápas boxu, ne? Ano. Ten se mi vůbec nelíbil, to bylo takový úplně jako o ničem, ale to... nevím, jestli byl na špatném turnaji, nebo prostě v tom boxu. Na špatné organizaci. v tom boxu si myslím, že ani jeden jako nemohl předvíct jako to, co umějí. Takže v tom MMA si troufám tvrdit, že by mohl vyhrát jako klidně i jako Gábor, no. Mhm. Okay. Těžko říct. Tak uvidíme. Třeba Vašek bude trénovat. Doufám, že Vašek nám jako ukáže něco jiného. Můžeme se vrátit k tomuto turnaju. Už keď vyjde tento podcast, tak bude ohlasený veľký zápas. Uh-huh. A Alexander Butenko poslal výzvu, že porazil u nás všetkých, ktorých dostal a že už chce ísť o titul. Najbližší spoločný turnaj máme teraz v týchto Nových Zámkoch. My potom robíme týždeň na to Polsko, že by sa to nestihlo a potom je až Praha. A Alex naozaj trénuje, pripravuje sa, takže sme sa rozhodli, že mu ten zápas dáme. Aj keď nie je super, hej, veď odmietlo to naozaj veľmi veľa chánov. Takže bol tam všichni. Veľmi veľa všichni. Odmietli to aj Poliaci, odmietli to Srbi, odmietli to Maďari, odmietli to Chorváti. Češi, Slováci, aj šampióni. A ty si ale niekoho našiel, kto bude zastupovať vás a IM Fighteru, tak predstav nám, kto bude našiel super. Našiel som jednoho UFC veterána, menuje sa Willy Chop a je to vlastne Američan, žije v Bangkoku, má za sebou 66 zápasů, z toho 44 vyhraných. Myslím si, že to je poměrně slušná porce, podobná, jako má právě Butenko. Uvidíme 102 dokopy. Nesmysl, že oni mají dokopy 120 jako, zápasů. Takže to je fakt jako hodně. Je to vlastně týpek, který prohrál s Maxem Hollowayem, s šampionem UFC, takže jako asi máme na co se těšit. Doufám si tvrdit, jako, že tenhle zápas bude jeden jako z nejsledovanějších jako ze všech možných končin světa. Super, no akože bude to určite na svetovej úrovni, keďže Alex bol M1 Global Champion, neviem čo všetko povyhrával, naozaj on má tých víťazstiev, že neskutočne veľa je za toho, sebou. Je toho dosť a stejne tak ten Willy, on prošiel asi 6-7 rôznymi svetovými organizáciami, dokonce měl zápasy v barnacle boxingu, na tý Spartě, v tom jejich Pankras, jako, fakt jako, že ve spoustu typu bojových sportů, jako je, nechci říkat šampion, ale jako prolez toho opravdu jako ranec. A v MMA měl vlastně 66 zápasů. Neskutečné. Jako... Neskutečné, super. Kobouček. Na tento zápas se velmi těším, takže vlastně bude to, uvidíme nového šampiona vo veľtrojej váhe do 77 kg. Takže ty typuješ koho? Tak samozřejmě budu držet naše barvy, ale takhle, budu samozřejmě radši v úzovkách, když titul zůstane vlastně jakoby na Slovensku, dejme tomu. Ano.
Nicméně opravdu to se může stát, že vyhraje Američan za naše barvy, protože je fakt dobrý. Jo, koukněte se na něj. Myslím si, že se budu na co koukat, no, protože ten frajer... Alex teraz trénuje, je na nějakom kempe a iba mi napísal správu, že keď jsme mu teda poslali toho supera, že našiel sa, tak mi napísal, že super, že on zoberá hoci koho, že má životnú formu napísal. Tak som zvedavý, že ako bude vyzerať jeho životná forma, pretože zatiaľ každá jeho forma znamenala prvé kolo, okrem Bočania, s ktorým išiel na body. Na tri kola, no. Takže čo bolo naozaj, že skvelé pre neho, že vydržal s Butenkom tri kola. On je takový jako držák. Držák. To je pravda. Takže toto bude určite skvelý zápas svetovej úrovni, ja sa na neho veľmi teším. No a ďalší zápas tam máme pod ním Lajoša Papa s Kučom. Lajoš Papa bol vyzývateľom v ťažkej váhe Tomáša Možného. Ten zápas prehral. Lajoš hovorí, že ho prehral kvôli tomu, že dostal na začiatku nedovolené údery, ktoré potom, že si necítil ruky. My sme to tu už rozoberali predtým, takže už to asi možno nemusíme rozoberať. Ja som videl teraz, že Tomáš Možný niečo označoval nás ako Real Fight Arenu, že tak toho promujeme. Pritom my sa do toho nevyjadrujeme, to je rozhodnutie rozhodcov, ale už môže povedať svoj názor a môže povedať, ako to cítil on. Takže, takže ja to vnímam, že to je jeho názor a všetci si môžu pozrieť ten zápas a si spravia vlastne oni úsudok, že či to malo tak dopadnúť alebo nemalo. Každopádne ide do ľahšej váhy. My sme mu od začiatku hovorili, že Lajoš není úplne typická ťažká váha. To není, že je malinkatej. Je nízky, no. Není tak vysoký, ako chalani tej ťažké váhe, ako napríklad Pišta Vojčák, alebo presne Tomáš Možný. Ani nevážil tak veľa. On vlastne aj do tej ťažké váhy priberal, naberal. Aj do toho zápasu. No a teraz práve má trošku problém, že musí schudnúť a tá 9-3 sa mu robí ťažko. Uh-huh. A ako myslíš, že bude vyzerať ten jeho zápas? Alebo keď proste niekto takto skáče, že mal v zápase 115 kg a teraz ide do 9-3, aké to bude pre neho ťažké? Hele, záleží, jak to vyskúší na tréninku, pretože alfa omega toho humnutí je to, že vlastne se připravuješ na něco a vlastne měl by se zápasit v té váze, na kterou si zvyklý v tréninku. Pokud tu váhu upravil už jako před měsícem aspoň a má třeba, nevím, 102, 103, tak těch 10 kg se z těch 103 udělá úplně jako na pohodu během jednoho dne. Jo, takže si myslím, že to nemusí být takový problém. Já jsem viděl teďka vlastně a vypadal v pohodě. Vypadal v pohodě, měl nějaké zranění, že jo, tak pokud to zranění bude v klidu, tak si nemyslím, že váha by mělo být ten největší problém. No. Ale ten problém přijde ze strany Kučí. A to povedz mi, povedz nám niečo o ňom. Je z Monster Gymu, trénuje Monstra, takže o sparingoch a tréningoch. To je ta největší zbraň, je to prostě týpek, který má jako denně dostává tam bomby do hlavy od Macha Muradova, od Vemoli, no to nedostává bomby do hlavy, ale nechá se od něj házet, na zemi od něj dostává jako bídu. Je to prostě týpek, který tam zažívá opravdu jako peklo každý den, takže jako co jiného ho může překvapit od Papa. To uvidíme. No, já si myslím, že prostě oni mají ty styly dost podobný, jo, takže to nemusí být úplně zajímavý zápas, ale typuju, že by mohl vyhrát právě Kuča. OK, OK. No, máme tu kartu naozaj naloženou, já se na to velmi těším. Máme posledné 2 minuty do konca dnešného nášho podcastu. Musíte se podívat lidi na naše stránky webový. Přesně tak, sledujte naše sociální sítě, tam najdete aj tento náš podcast. Ďalej, asi prezradíme, že spustíme predaj na Prahu do priebehu 2 týždňov, to má byť už spustený, takže aj na to sa tešíme. Bude to naozaj jeden z našich najväčších spoločných eventov vo tu univerze, kde Leo Brichta pôjde o titul, že to dohodnuté, takže sa veľmi tešíme, že to môžeme takto ohlásiť. Takže sledujte naše webové stránky, sledujte naše sociální sítě, dozvíte se tam úplně všechno podstatné k tomu, abyste viděli tu největší show a ty nejlepší zápasy. Nový Zámky, 21.9. Vyprodaná Auto Univerzum, doufám. Budou tam našlapaný zápasy, včetně tituláku Lea Brichty. Takže sledujte nás a vidíme se příště.
Ja by som ešte možno na konci podotkol, že budete môcť hlasovať aj za zápas večera a víťaz dostane 1500 eur, porazený dostane 500 eur, budete môcť hlasovať na stránkach nášho generálneho partnera, čo je Monacobet, takže bude to zase novinka v tomto roku, takže môžete hlasovať. Tešíme sa na vás a vidíme sa v Nových Zámkoch. Čau.